i 16. ročník doprovázelo Fruitissimo a my jsme moc rádi. Díky čemu Fruitissimo je vlastně věrné RetailConu? My moc děkujeme za tu příležitost být partnerem RetailConu i letos a pro nás je ta akce výjimečná v tom, že je to skvělá příležitost, jak zde potkat ty správné lidi a naše existující partnery a možná i ty budoucí. Já děkuji mnohokrát, protože já si RetailCon bez Fruitissima už představit nedokážu. A těším se na vás na 17. ročníku. Moc děkujem a my se budeme taky těšit na viděnou.